přáteličkové, já tady mám krásného, nádherného, chlupatého čiči kluka, nádherného Barnabáška. Ty očička nemá, že by měl výtoky, má je namazány, protože při kastraci se mažou očka. A já jsem chtěla při narkóze a já jsem chtěla říct, že kluk se konečně dočkal kastrace. Bude tady chvíli, pak bude vypuštěný vlastně z klícky, za 2 dny zůstane na hospitalizaci, aby se mu zatáhly váčky. Dočkal se kastrace. On byl kastrován sice, ale chemicky, když už to jeho zdravotní stav dovolil, ale nemohli jsme pořád vlastně kocourka dát do narkózy, pořád nám tam něco zlobilo, pořád se tam něco objevovalo a tak dále. A on hlavně přišel do útulku zubožený. Bylo to nesmírně náročné ho dávat dohromady. Byla tam imunitně zprostředkovaná událost, reaktivovaná forma toxoplasmózy, ledvinové hodnoty zvýšené a krevní bakterie mykoplazma, to všechno bylo potřeba vyřešit. A pak, když nabyl sílu, tak podstoupil chemickou kastraci. Pak jsme chtěli už vlastně, když už byl nějakou dobu ve skupině kocourka, kastrovat standardně, ale nešlo to. Krevní zkouška vykázala anomálii, museli jsme vyčkat a ono to nebylo až tak daleko po očkování, takže to taky vždycky nějak tu imunitku, jako než naběhne imunitka a tak dále, může potrápit, takže anomálie byla vyřešená a pak jsme říkali, necháme tomu větší odstup a za čas kocourka vykastrujeme a právě se ty kastrace dočkal a nám tady kvičí kočička jedna, která je po kastraci a která tam nadává, upozorňuje, chce stáhnout na sebe pozornost. Takže já to dokončím. Krásný, nádherný kocourek Barnabášek. Je to kocourek, s kterým je to horší, jakoby, co se týče třeba vyšetření na vyšetřovacím stole, ale on není, on se jeví jako plašánek, ale v hlavní kočičí skupině leží na zemi a kolem něho chodím a neustoupí. Samozřejmě nemůžu ho hladit, to by utekl, ale chodím kolem něj a fakt vedle něj stojím a on se nepohne ani o pidifousek, ví, že mu neublížím. Takže myslím si, že by to byla otázka času. Překvapivě krevní zkouška u dnešní kastrace, protože já natáčím den kastrace, vy tam dostanete jiné video jako v den kastrace, tohle o pár dní později. Ale překvapivě vlastně ta krevní zkouška byla úplně celička uchvatná, včetně ledvinových hodnot. To se doma a bylo na úplně výborném čísle, takže to je předzvěst onemocnění ledvin a to bylo krásně se drží dole, takže super, mějte se, nashledanou, ozveme se zase.